Ale to snad nikdy nebude. Já už se na to můžu taky. Jak pak vám není dobře, paní Kureková? Je mi zlá hrůzně. Nemáte proč smutně, teď máte krásný zdravý miminko. A jestli tam bude ještě o pár dní díl, trošičku víc ještě uzraje, tak je to dobře jenom pro ní. Říká se, že po bitvě je každý generál. A právě tady v Chlumčanech u Dobřan velí trojnásobná maminka Kateřina Kureková. A bitva to tedy rozhodně byla. A tatínek u porodu nebude? Nikdo. Na světě, slečna. Mladá maminka přijela do porodnice poprvé ve 35. týdnu. Ale porod se zkrátka naplánovat nedá a malá Hanička přišla na svět až poté, co vytrvalá maminka přijela do porodnice po páté. Jak se rodině daří dnes, téměř rok a půl od natáčení, a šlape jim doma všechno jako hodinky a podle Kateřiny na gusta? To jsme se rozhodli zkontrolovat. Dobrý den. Už na vás netrpělivě čekáme. Tak to mám radost. A my jsme nepřijeli s prázdnou. Máme ještě pro vás tady balíček plný dětské kosmetiky Baby Sebamed. Tak doufám, výborná, že využijete. Máme, určitě. No a jak se vám daří? Pozvěte nás dál? Výborně, pojďte dál, máme si co říct. Už je to skoro rok a půl, takže už si to nemím ani představit. Jo, až ta prostě byla taková malinká, jako vzpomínám na to ráda určitě. Zlobila, no, můra, zlobila. I když jsme chodili na ozvy, tak se strašně pohybovala rychle, takže furt pořád bylo nějaký poplach a když jsme chtěli, aby to bylo, tak to prostě nebylo. Já jsem furt jezdím, jsem tam. Já se rodit nebudu nikdy, tak mi jdu. Nemrzí manžela takhle třeba zpětně, že u toho porodu nebylo, ne? A já jsem taky ráda, že tam nikdo nebyl. Mně by to moc nepomohlo. Jo, stejně se si musí srovnat každá sama.